Tak slouží, doufám, že bude dobře, protože je nová. A co tam můžeme k ní popsat, vlastně nachází se tam dvě stání pro auta, v jednom bude vlastně umístěna stávající cisterna automobilová stříkačka MAN a v té větší garáži, která vlastně je nový přístavek, tak tam se budou nacházet dvě vozidla, které máme taky vlastně v krátké době, tam teďka byly dodány a zakoupeny městem. Dále se vlastně za klasická šatna, zázemí a další věci vlastně k tomu určené pro to a spolková místnost vlastně, která bude sloužit jak jako občanům tady, tak nám jako klíčí kolejnou.